Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa a dneska je tady se mnou nejlepší kamarádka Tereska. A dneska jsme se školou na výletě v Litomyšli. Je to tady vážně moc hezký. Teďka nás vzal na prohlídku rytíř Toulovec. Tady ho můžete klidně vidět. Ta Litomyšl je hezká. Teďka jdeme do nejslavnější čokoládovny a jdeme si to prostě užít. Tady máte Máju a je to prostě boží. Teďka si jdeme koupit nějakou mňamku, čokoládu s Terkou. A tom vám když tak něco sestříhám, nějaký video menší, udělám vám nějaký video, jakože nějaký fotky prostě. A teď si to jdeme užít, takže mějte se hezky. Čau, čau. Tady natáčil klub. Jo, takže mějte se hezky. Odebírejte. Právě tady Niky. My jsme youtubeři. To už jsme rád, 2, 3, 4. Takže to skončí to na YouTube, takže se mějte hezky. Čau. Čau.